pak dáme ještě jednu a naschle. Ahoj, ale hrajeme ještě. A někde se hrajeme. Ještě žijeme. A kdyby někdo hrál nějaký problém, my ještě můžem. Takže doufám, že si zaspíváte teď s náma. Svět jsou báry! Yes.
záleží na vás, jestli by ještě jednu, nebo je finále. Pane Petře, pojďte si to zúvodnit. Pojď dopředu. On se schoval. Takže my jedeme poslední věc, ale opravdu poslední. Pak bude taková klasická rozlučková, ale Kverkus hraje opravdu poslední věc. Díky moc, byli jste nádherní. Moje. Takže teď to bude samozřejmě pro všechny, kteří vydrželi až do konce. A je to taková odměna, no, za čekání. Ještě jedna bude, nebojte.